tady jsme rozjížděli a když jsme je oslovili, tak tehdy ještě plné funkci, plné, dalo by se říct, možnosti nám vyšel vstříc, on nám vychází vstříc dneska, takže vítám mezi námi člena Rady města Semil, Vladimíra Šimka. Samozřejmě vítám mezi námi partnera semilského regionu, to znamená zástupkyni, přímo vedoucí centra pro zdravotně postižení, paní Zuzanu Albrechtovou. No, nemůžu opomenout další osobu, které si nesmírně vážíme, protože sám absolvuje, dalo by se říct, už několik let všechny tyhle ty naše projekty, jak už v Zákupech, v Jablonci, v Liberci, v Semile, no, takže magistra Vlastička Prouzová. Starý pedagog hlasuje bez mikrofonu. Já bych vás chtěla všechny pozdravit, přivítat, popřát vám hezké odpoledne, nejenom jménem svým, ale jménem Krajské organizace Svazu tělesně postižených. Zároveň využívám této chvíle, abych k tomu desetiletému výročí pogratulovala těm hlavním organizátorům. To je paní Halenka Latislavová a tady vedle mě pan inženýr Zdeněk Zantner, bez nich by to jako nešlo. Samozřejmě děkuji všem spolupracovníkům, městu, které tady má takový krásný kulturní dům. Děkuji sponzorům a ještě jednou přeji vám všem krásné odpoledne, aby se vám tady líbilo a podívejte se na ta výpadná díla, která dělají lidé nejenom zdraví, ale i umělci, kteří mají tělesně postižené. Děkuji vám a ještě jednou všechno hezké. No a já bych řekl, že vlastně za ta léta, kdy ty jednotlivé akce realizujeme projekty, že poznáváme spoustu krásných lidí a partnerů a jsem nesmírně rád, že mezi jedním z nich jsou dneska také, dalo by se říct, partneři letití, protože nejsou tady mezi námi poprvé a si to nesmírně vážíme. Takže vítám mezi námi kolegy Dětského centra z Jelenice pod vedením paní ředitelky Jaroslavy Zahorské. Tak, abych nezapomněl, tak jakože tradice, tak tam samozřejmě ještě mezi nás patří výma dalších lidiček, které nemám možnost ani vyjmenovat, protože bychom tady seděli do večera, než byste zhledali program, ale ještě je potřeba poděkovat aspoň jednomu člověku tady, který vlastně to zaštituje, který nám tady, dalo by se říct, propůjčuje tento nádherný sál, nejenom sál, ale celý ten objekt, kde realizujeme svůj projekt, což je pan inženýr Vladimír Bartoš. Ale ten tady není, ten se zase skromně někdy nechci říká schoval, takže tu písničku dámy určitě nepřidají. Tak a teď už jsme vlastně u toho hlavního. Přátelé, jak už tady bylo trošičku naznačeno, scházíme se tady u příležitosti prezentace činnosti, v tomto případě semilského regionu. A když se podíváme na to, co jsme tady vlastně společně s nimi připravili, společně s těmi tvůrci, tak je to nemálým způsobem zajímavá výstava prací a takový uvidíte kulturní program, který také si myslím stojí za zahrnutí. Yeah.
povím ti tajemství. Úplně prostínké. Správně, vidíme. Jen. Co je důležité, je očím neviditelné. Ale. Lidé zapomněli na všechno pravdu. Ale. Ty na ní nesmíš zapomenout. Kocour se schoulil na tvůj klín. U nohou svítí dalmatin. Pozičil mu, co zdobí banku, i sama noc má na dánku, jen ty se ještě brání zpátku. A síle starých mín, jak dlouho to však vydržíš, jen malou chvíli a pokuje zpět. Chtěl bych se podívat na tamten svět. Kdo mě volá? A jdeme na to. Pam, pom, pom, pam, padam. Pam, padam. Pam, padam. Volně. Že v celém království nebyla ošklivější. Taková to byla krása. Navíc ještě byla zlá, ukvičená, měla ákné, senou rýmu, psát neuměla vůbec a číst jiné ženské časopisy. Prostě ošklivá tak, až oči přecházely. A právě do tohoto království, kde se vzal, tu se vzal, přiletěl strašlivý drak. Řval, klel, nadával, mával křídlama, ale co bylo ze všeho nejhorší, za letu pil rum. Lala žou, šaštové jou, barevnou naději vyříš a tmí. Hledám drot uprostřed vod, my věční šaštové počmádaní, ptám se však tebe náš osudě. Až tady nebude, to je v něm, to máš to.